Když vám ukážu tenhle ten ostrov, tak nás všechny pravý hráče může napadnout jenom jedna jediná věc. A to je samozřejmě nejlepší mapa do Minecraftu Skyblock. Teď ho máme tady v Robloxu. No a samozřejmě úplná klasika, máme tady sehnat dřevo, ale podívejte se na to. Žádný mlázení do stromu rukou. Prostě zatřesem a budem doufat, že nám nějaký dřevo vypadne. No a to znamená, že si můžeme konečně vyrobit motičku. Jsem rád, že na tomhle opuštěném ostrově máme s sebou kladivo, aby jsme to vyrobili. No a vezme motičku a samozřejmě na tomhle omezeném pozemku bude muset začít něco pěstovat a tak podobně. Takže tady splužíme pár teda políček. Získali jsme semínka tady od toho pána, co nám radí, jak tady přežít. Ale samozřejmě jakožto správný Minecrafťák bych to už měl umět a vědět. Takže vezmeme semínka a brambor a zasadíme je tady. Tak. No ale náš Skyblock je samozřejmě zajímavý tím, že my se tady můžeme teleportovat do města. Protože tady se to všechno bude dít. Máme tady nějaký lidi, co nám podle mě budou dávat hromadu questů. Máme tady sníh, což nevím proč, protože zima je ještě daleko. Doufám. Ale máme tu taxík, budeme tu moc asi chytat ryby. Jo, tady momentíček, my potom budeme moc za milion budeme moc koupit traktor. A tady dokonce i nějaký nástavce. No tak tohle bude skvělá minihra. Máme začít tím, že tady zase potřebujeme pár stromů, seženeme trošku dřeva. Kolik potřebujeme? 8 kousků, no tak to snad bude hned. Z toho získávání dřeva přirozenou reálnou cestou mám fakt radost. Poslední kousek berem. Jo a moment, my musíme vyrobit meč, takže dřevěnej, toto bude teda super. No a čeká nás náš první dungeon, který by měl být tady. Jo, on to je spíš takový jako ostrov, ale měli bychom zabít tyhle ty skořápky, respektive krabíky, protože z těch by mělo opadat hnojivo. Yes, tady jedno máme, omlouvám se krabíci, ale prostě, abych přežil, potřebuji vás trošku sejmout. A no, to se připomíná jednu minihru, jak se jmenovala? Islands? Myslím si, že to bylo ono, ale mimochodem myslím si, že tohle vypadá celkem možná i líp. Uvidíme, jaký to bude, ale zatím to vypadá strašně dobře. Pak jsem tu hru zapnul a hned jsem věděl, že ji musím natočit, protože vypadá prostě tak hezky. Dokonce tady sbíráme i nějaké levely, ale hele, máme toho víc než dost, takže pádíme dom. Počkej, my si tady můžeme koupit i celý baráky? Jo ne, jako vybavení do našich baráků. Tak já žiju na opuštěném ostrově a doufám, že snad pořídíme tady ty starodávné hodiny, anebo sedačku, co vypadá jako prambora. Jo, to rozhodně chci. To mají logo jako IKEA, ne? No, to ještě ale asi bude chvilku trvat. Teď potřebujeme jít zpátky na náš ostrov. No a to znamená, že aby jsme přežili, tak tady trošku pohnujeme brambory, motýle, než mi je seženeš. Tak, oni samozřejmě vyrostou. Teď si myslím, že už bychom je mohli sklidit. Máme bramboru, která vypadá spíš jako sejra, ale já si nebudu stěžovat. Jsem na opuštěném ostrově a jsem rád, že mi tady vůbec něco vyrostlo. Hej, ale tak i ten měsíček je nějaký Minecraftovej, ne? No moment, já bych tady miledat prodal svoje brambory, tady máme nějakou jednu dobrou bramboru. 91, OK, to beru a za 60 ostatní, no tak dobře. To jsme vydělali celkem dost peněz. No takže já jsem velice spokojen. Nazbíráme nějaký další questy a jdeme makat, já potřebuju prospedovat. 50 brambor se zbláznil, dětku. No dobře, ale dostanu, já budu moc farmařit ty kuřata. Dobře, beru, to chci. Tak, OK. Počkej, tady máme i školu. Já můžu jít se jako na vysokou školu tady v týře. O ne, já potřebuji level 25. Dobře, já půjdu na vejšku, slibuju. No ale pokud se nepletu, tak mi bude muset rozhodně teda nakoupit nějaký semínka. A teda jako moc jich nemáme, jo. To znamená, že za 5 kolik nakoupíme 10. Možná 11, ale jako bude muset hodně farmit. No já bych potřeboval, ještě musíme sehnat ty hnojiva, to jinak nepůjde. No jo, tak grind máme tady. Hej, já už nemám koho zabíjet. Můžete laskavě respawnovat, děkuju. No hele, můžeme prodat všechno, co jsme nafarmili, což tady jsou nějaký ty skořápky a potřebujeme nakoupit co nejvíc těch semínek, protože těch pořád máme extrémně málo. Nezbyde nám nic jiného než jít ale farmit, takže prosím tě, seber taky paky, jdem farmit. No a vypadá to, že nám ostov rozhodně stačit nebude, to znamená, že já bych ho možná šel trošku zvětšit. Přece jenom skyblocky nikdy nevydrží moc malej. No a samozřejmě budeme potřebovat trošku toho farmeníčka, když to teda nedáme motiku. Jsem dřevo, prosím, můžu tady pokácat ten strom, já bych potřeboval nutně další dřevo. Halo! Stejně teda obávám, že se nám to sem nevejde, jo, ale takhle, musíme si to vyfarmit. Začátky skyblocku jsou vždycky to nejlepší. A ani nestačí ta motika, aby jsme to pořádně sfarmili. Méně, zasazovat zatím můžeme, ať nám to hezky roste. No začíná pršet. No tak to jsem potřeboval, to by nám to mohlo růst relativně rychlejš. Dělej, potřebuji další motiku, abych mohl zasadit zbytek. Rychle, motiku. Tak, a jdem sfarmovat. Nevím, jestli je to jako v Minecraftu, abych nechal jako jeden blok trávy hotovej, aby jako nám ta tráva se tady mohla rozrůst, ale pro jistotu možná bych to tak nechal. Tak, hezky zasadíme, tady by nám to mohlo růst dobře. Jako máme teda to hnojivo, ale já schválně chvilku počkám, jestli nám to jako neporoste o něco líp. Jo, tady už se něco děje. Tak to možná nebudeme potřebovat hnojivo. Detaily ty hry se extrémně hustý. Podívejte si, když zmášnu ten baťoch, tak to tady prostě vyletí. To je fakt hezká minihra. Koukám, že tady máme i nějaký skill tree, který můžeme odemikovat. Takže tady otevřeme tohle. Já bohužel další body nemáme, ale vypadá, že tu skillu je hodně. Buď můžeme si vybrat ty fajtící, nebo tady farmící. No a brambory nám moc hezky rostou. No ale a já myslím, že tohle už je finito. Počkej, není. Tady je čas, aha. No dobře, minutu už vydržím počkat. To je jako pohoda. Tohle vypadá jako hezká zahrádka, takže můžeme jít konečně sklízet. Jako rozhodně potřebujeme nějaké lepší motičky, já už jsem jich tady vůbec dělal asi 5. Ale všechno si tady krásně expíme. No, 19 brambor máme, to nám ale ani zdaleka nestačí. Takže pokračujeme. Jo a tady koukám za všechny ty levely v různých věcech, si můžeme vylepšovat různý skilly. No tak tohle je ale moc dobrý. Jasně za různý levely ve v různých skillech prostě získáme, tady toho je strašně moc. OK. Naše brambory jsem musel prodat, abych mohl koupit další semínka, ale máme výhodu, že máme skill, který nám většinou zasadní dvoje brambory. Vidíte to? Tohle je mega užitečný, akorát musí být vedle sebe, no. Tady trošku plejtváme. Zároveň můžeme konečně využít i naše hnojivo, protože v tomhletom případě se nám velice hodí. Třeba je za brambor, to bude chvilku trvat. Pro mě, pro vás asi takhle. No tak konečně máme 50 brambor, trvalo to. To podle mě, já nevím, přes půl hodiny. Už je docela grind a pitomí brambory, ale důležité jsme vydělali hromadu peněz z toho, jak jsme tam zabíjeli ty krabíky na to hnojivo. No ale dětku, prosím tě, pojď sem. Tak, vem si ty pitomí brambory. Zdravě, co bych chtít za další quest. Jo, a on chce rovnou podle mě 15. Ne, jo, já musím zabít, ježiš, no tak počkej. Ale to mě teď nezajímá, já konečně chci svoji sladkou odměnu. To znamená, že jdem domů. No a kromě tady políček, já samozřejmě, počkej, kde to máme? Máme tady konečně ten Počkej, jsem to dal, počkej, moment. Já jsem to dal nějak, já jsem to dal omylem do vzduchu. Tak to máme ve vzduchu. A počkej, tady máme dát vajco, protože já vajco samozřejmě nemám. No a teď mě teda zajímá, můžem to vajco tady někde koupit? Hej, já chci vajco. Ne, počkej, ale tady. Aha, kolik stojí? 500? Počkej, to berem. To berem, určitě berem. Já rozhodně chci vlastně slípky. No a moment, takže doufám, že slípka nebude vadit, že tak trošku lítají, ale když to vajco dáme teda sem, tak za 10 minut by se mělo vylíhnout. To a na to já si počkám. Neuvěříte tomu, co se stalo. Poctivě jsem čekal, farmil jsem si tady ještě nějaký brambory a ono to prostě zmizelo. A není to tu, nemám ani vajíčko, ani svůj kurník a možná jsem tu hru přechválil a proto buďte opatrný, když hrajete hry, které jsou v patě. Já se doby brečet. Čau.